Čau, já se tam Jura a dneska si zahráme Survival. Samozřejmě, abychom si mohli zahrát Survival, musíme si vytvořit svět, který se budeme jmenovat CH on dá potržítko, což je můj nick jakože. A dám si takovou challenge, že samozřejmě na hard a tam, kde se spavnu, tam budu bydlet, takže uvidíme, kam nás to vyplyne. 2000 years later. Tak, jsme tady a myslím, že jsme na dost dobrým místem, tady hned u vody, jsme v lesíku. Takže tady hned vidím, co bychom mohli postavit, takový menší jakože hrad. A tamhle taky, no, vypadá to i dobře, první se tam natěží nějaký dřevo. Tady něco dřevo máme, že crafting, nějaký tyčky, pickaxe, samozřejmě nějaký kámen. Takže nějaký kámen máme, že bych si udělal krásně, že jo, kamenej pickaxe, samozřejmě jsem doplnil na pec. Přišel bych na nějaký ovečky, našel jsem tady takovou zajímavou trhlinu. Ok, no tak to je dobrý, tamhle máme uhlí, dost uhlí, tamhle irony a skeletona, ok. Takže docela good, ale musíme mít ty ovce. Co pak to tam vidím? Potopená loď? A tamhle vidím zničený portál. To je zničený portál vygenerovaný z potopený lodi. Akorát je vůbec. Jo, jinak nedivte se, že jsem teď odešel od spavnu, já se tam jenom vrátím, podívat takhle po okolí, jsem se najít ovečky, já se tam hned vrátím. Jsem tam zaplnil crafting, takže si teď udělám loďku, protože plavání je v Minecraftu hodně otravný. A počkej, tohle stojí ještě, není to city těch cípáků, nebo takový to, jak se tam těží ten písek, něco takového to je určitě. Ale, ou. Oh. Počkej, ta loď je vygenerovaná docela zvláštně, ale ok. Jdeme sem. Tak to je hodně dobrý tady. Jakože, neříkám nic. Děkuji. Si vezmu. Já tu česku si pak ještě vezmu. Dobrý. No, ještě mám čas. Takže ještě by tady měla být ta jedna česka s tím pokladem. Yes. Nice, papír se bude hodně dělat na knížky. Že si tam udrží ruky a jo, to je hned kousek ten poklad, který reálně skoro uspavnu, ne? A tamhle to je to jejich city zničený, OK. Jo? Ty, Ludvo! No? Ty vole, ty seš hlava. No, jsem, no. A tamhle je další zničená loď. Co to je? Co to jako je? Musím říct, že je velice zajímavý spawn tady. To jsem již životě nesel tolik struktur takhle u sebe, jakože hned. Já se budu, že tady bude stejná mapa od pokladu. Máme tady, irony, ok. Tak, neutopit se, nedej mi, nice, dík. A ta další česka tady asi není, co? Nebo bude tady někde? Tady bude. Tak ukáž, nice. Ukáž mě, že jaká je ta mapa, ok. Tak si to tady dám. Na porovnání. Ok, to je každá jináčí, nice, to je hodně dobrý. Kde cítím nějaký diamanty, ne takhle z začátku. Jsem si všiml až teď, že mám 16 ironů, aha, to je skoro armor, no skoro. Počkej, co? Ještě mi řekni, že tady budou ice spiky. OK, tak to je hodně zajímavý. To, ještě sadím se, že pod tím bude ten monument. No. OK, něco málo tady je. OK. Teď mám ta další česka, tam nevím, jestli bude. Je nahoru. Dobrý. OK, velice se má česká, ty mrkve si vezmu, už se mohu hodit. Tak tady nahoru. Dostíhám dobrý, zatím jako asi nejdůl, co jsem si nedal damage. Tady jedu jsem si všiml, že tam je portál, docela velký, ještě Ocean Monument, takže to je fakt zajímavý sít. Jo, nice, už to vidím na mapě. Já tady musím tamhle přejít, OK. Tady jsou ovce, akorát nejsou jedné barvy. OK, no tak, no už se smívá, takže cítní. No tak to je zajímavá první noc, musím říct. Někde takhle, to už je v trojku. Když tady, tamhle vlevo, tam vidíte takový čísla a tam musí být 9, uprostřední číslo 1 a další taky 9. Tak jsem tady, takže tady na tomhle bloku je poklad. Tak. OK, water bleeding, nějaký ty irony. Nebo mě napadá, že bych přebarvil ty vlny třeba tady na žlutý. To je dost dobrý nápad, ne? Mám 3 vlny, mám, počkej. Půjde to? Přebarvíme, nikdo za mnou nejde, ne? Tam za mnou jde zombík, tak já půjdu sem. Půjde to? Prosím, že to půjde. Výborně. Tak, nice.
crafting, postel, zabijeme zombíka, tak, vyspíme se, tak dobré ráno, já už hoří z těch cípáků, si takhle vyhnu, vezmu si postel, díky, zničím si crafting a půjdu hledat si druhý poklad. Myslím, že to jsou jediný začátek, 10 emeraldů, 11 tady goldů, 28, no jako, myslím, že fakt dobrý začátek. A teďkom si tady dám druhý ruky ten druhou mapu a je to hned tady, to je hned kousíček, ok. Že není to ten samý, není, ne je. Ale jsem to takže špatně určil a tohle to byly stejný, aha, takže mějte se borci, tebe vyhodím, a vás taky. Tak už vidím náš původní crafting, takže jsme tady zpátky na spawnu a já si myslím, že tohle by pro dnešní video stačilo. Hlavně jsme si tady prozkoumali ten náš svět a já doufám, že se vám to líbilo, nezapomeňte na like a odběr a tím zdar.